Dobrý podvečer, přátelé. Týden uběhl jako voda a zase tu máme pátek. Dnešní pátek je poněkud smutným dnem pro školáky, protože je předposledním dnem letošních prázdnin. Ale stejně mám pocit, že dnešní děti jsou tím nástupem do školy stresovány daleko méně než jejich rodiče. Do konce roku už zbývá pouhých 123 dní. Protože dnešní den je 243. dnem tohoto roku. A když už jsem u těch čísel, tak dnešní monitor je v pořadí 333. Z toho plyne, že dnes máme 30. srpna. No a protože 30. srpna, tak slátek slaví Vladěny, což je ženské křestní jméno, které má slovanský původ. Jméno vzniklo zřejmě ze jména Vladimíra či Vladislava a stejně jako tato jména je i významem jména Vladěna, ale také Vladana, Vládkyně nebo Vladařka, či ta, která vládne. Mužským protějškem jména Vladěna je Vladan. A protože se jedná o jméno slovanského původu, tak ho znají kromě nás v podobě Vladana, společně s verzí Vláda, také v srbochorvačtině, a jméno Vlada zná i ruština. Jménem Vladěna se u nás může honosit dle jedné statistiky 562 žen, zatímco podle jiné statistiky je těch Vladěn 581, takže zaujímají 284. respektive 562. místo, co se oblíbenosti týče. Ještě dodám, že kde si píší, že jméno Vladěna je nejoblíbenější v Opavské oblasti. Spolu s Vladěnami dnes ještě oslavují ty, které nosí jméno Ingeborg a jeho odvozeniny Ingeborga a Inge. Takže, milé dámy, vše nejlepší. K významným dnům, ke kterým svátky jistě patří, přináleží ještě přidat něco ze světa. Tak například v Afghánistánu je dnes den dětí, a dnes je také Mezinárodní den zmizelých. Přiznám se, že kdyby urychleně zmizela spousta lidí a asi na jejich osobách by byla většinová schoda, pak by byl důvod bouřlivě oslavovat. No nic. Na řadě je malé historické okénko. 30. srpna roku 1757 v průběhu sedmileté války. Ruská armáda zvítězila nad Pruskou v bitvě u gross ve východním Prusku. Roku 1813: 30. srpna v bitvě u Chlumce zvítězila ruská, rakouská a pruská vojska nad francouzskou armádou. 30. srpna 1873 rakousko-uherská expedice, vedená Juliem von Pajerem a Karlem Weiprechtem, objevila v severním ledovém oceánu souostroví ostroví země Františka Josefa. 30. srpna 1918 ruská revolucionářská Fanny Kaplanová spáchala neúspěšný atentát na Vladimíra Iliče Lenina. No a 30. srpna 1919 se narodil básník Jiří Orten, vlastním jménem Jiří Orenstein. 30. srpna 1941 byl přejet projíždějící německou sanitkou a následkům těžkého zranění 1. září 1941 podlehl ve věku pouhých 22 let. 30. srpna 1938 prezident Edvard Beneš Předal představitelům sudeto-německé strany další z návrhů na řešení sudeto-německé otázky, tzv. čtvrtý plán. No a 30. srpna 1940 v časopise Mladý hlasatel začal vycházet román Jaroslava Foglara Záhada hlavolamu. 30. srpna 1953 byla otevřena zoologická zahrada v Brně. A 30. srpna 1954 se narodil běloruský prezident Aleksandr Lukašenko. V roce 1963-30. srpna mezi Spojenými státy americkými a Sovětským svazem byla zřízena horká linka. No a 30. srpna 1970 zemřel Abraham Zapruder kterého proslavil filmový záznam atentátu na Johna Fitzgeralda Kennedyho. No a v roce 1984, 30. srpna, NASA poprvé vypustila raketoplán Discovery. V roce 1993, 30. srpna, byla v Casablance otevřena největší marocká mešita Hasana II. Stojí za to se na ní podívat, abychom věděli, díky Rakušanovi a jemu podobných, co bude zanedlouho stát i u nás. A 30. srpna 1995 zahájila veskrze obraná a mírotvorná Severoatlantická aliance leteckou operaci rozhodná síla proti vojskům Republiky Srbské v Bosně a Hercegovině. Operace probíhala mezi 30. srpnem a 20. zářím 1995 a zahrnovala na 400 letounů a 5000 členů armádního personálu z 15 zemí. Celkově bylo uskutečněno 3515 bojových letů a bylo svaženo celkem 1026 bomb na 338 bosensko-srbských cílů. Podle zkušeností lékařů pracujících v oblasti, kde letouny na to použili munici s ochuzeným uranem, došlo ke zvýšení počtu onemocnění rakovinou. Za pozornost ještě stojí, že bez jedné desetiny 660% náletů provedli američané, 9,3% britové, 8,1% francouzi, 5,6% holandiani a Němci si se svým jedním procentem a sedmi desetinami nepochybně připomenuli své heroické výkony z před více než 50 lety. A teď je tu poslední dnešní datum malého historického okénka. To 3. srpna 2022 zemřel první a poslední prezident bývalého sovětského svazu Michail Gorbačov. Bylo mu 91 let. A protože dnešek máme opět bez tak už můžu přidat jen teplotní rekordy ku 30. srpnu. Chladný byl 30. srpna roku 1948, pouhých 8,2 stupně Celzia, ovšem takový rok 1807, to bylo hnusné horko asi jako letos. Toho 30. srpna tehdy naměřili 32,7 stupně Celzia. Tak to bychom měli na úvod vše a můžeme se vydat na svou hodinu 51 minut dlouhou cestu mediálním prostorem, abychom zjistili, co nám nabídl za poslední týden. Dnes se budeme na začátku zabývat kauzou, dáli se to tak nazvat, dáli se to nazvat kauzou, případem Pavel Durov. Jako první je tu komentář Jana Kambela. Dárek Putinovi. Následující představuje krátkou reakci na neočekávané množství dotazů čtenářů na aktuální zadržení zakladateli platformy Telegram 39-letého Pavla Durova, občana Francie, Ruské federace a možná i dalšího státu. Francouzské občanství získal za svůj přínos k rozvoji Francie, včetně jejich mezinárodních ekonomických vztahů. Bez ohledu na přínos k rozvoji Francie, výslechy a vazba Durova poznamenají na dlouhou dobu. Francouzi totiž uvedli, že budou s ním jednat na nejvyšší úrovni. Proč? Protože má místní pas, Ruskomu nemůže pomoci, nehledě na různá prohlášení z Moskvy, podobně jako žádné protesty a výzvy uživatelů platformy. Ale to není vše, co by čtenář měl vědět. Co mám na mysli? Hlavní věcí pro Francouze a nejenom pro ně není pas a francouzské občanství, ale regulace médií a mediálních platform. Regulace je pro každý stát mnohem důležitější než abstraktní demokracie a svoboda slova. A to se nezmiňují o antropologické válce. Existenci války potvrzují premiér Fiala a strategická komunikace hromosvodu značky Foltín. Telegram není první ani poslední obětí. TikTok byl první, pak přijde na řadu X a poté malé rybičky i v České kotlině. Proč? Protože tendence získat plnou kontrolu nad mediálními platformami je pochopitelná a jako je těžké si to přiznat, je oprávněná a nezvratná. Proč? Protože jinak nastane chaos, lidé jsou nepoučitelní. Proto mask padne po dohodě. Podobně jako padl Zuckerberg pod tlakem CIA. Číňané mají jiný žaludek a s Rusy se nebude dlouhou dobu nikdo bavit a vice verza. Co zbývá občanovi a čtenáři bez času a rozumu? Odpověď je krátká. Návrat k selskému rozumu četbě knih, reflexi dění doma i ve světě a znovu objevení klidu a míru v sobě samém. Jinými slovy nelenit a nestěžovat si, neobvinovat druhé a hledat chyby prvně u sebe. V kontextu Durova občanství připomínám skutečnost, že francouzský pas za přínos k rozvoji Francie je vydáván velmi zřídka. Z podobného důvodu získal v roce 2018 občanství zakladatel Messengeru Snapchat Evan Spiegel a celá pliáda ruské páté kolony. Ta by si měla uvědomit, že dvojí, trojí a mnoho občanství mají v sobě vrozenou chybu, zklamání a zradu. Podle veřejně dostupných informací Durov byl zatčen na letišti Le Bourge i hned po přistání svého jetu Embraer Legacy 600 s 24-letou přítelkyní streamerkou Julií Vavilovou a jedním členem osobní ochrany. Do Francie přiletěl z Azerbajdžánu. Proč se zmiňuji o Azerbajdžánu? Protože v politicky korektních médiích nevidím titulky článků týkající se skutečnosti, že Durov včas požádal administraci ruského prezidenta o setkání s prezidentem Putinem během jeho státní návštěvy v Azerbajžánu. Mnohovědoucí prezident Putin žádost odmítl, věděl proč. Žádost o setkání indikuje, že Durov má stále ruský pas nehledě, že byl dlouhá léta cizincem ve své domovině a od 24. února 2022 je cizincem v cizině. Věřil ve svůj business model, neměl globální ideologii a časové hodnoty. Naivně věřil, že by skutečně mohl být občanem světa. Dnes Durov sedí ve vězení a podle slov pařížské prokurátorky Laure Bekuové a agentury AFP je vyšetřován pro podezření z 12 trestných činů. Obecně všechna obvinění lze zhrnout následovně. Když jste vlastníkem platformy a nespolupracujete s bezpečnostními složkami z přátelných a nepřátelských států, musíte si uvědomit, že v demokratickém západním světě jste odpovědní za každého uživatele platformy. Podle Reuters a FT za asi miliardu lidí. Kromě uvedeného některá z obvinění jsou tak vážná, že lze očekávat jednání v nepřítomnosti veřejnosti a novinářů. Již tato možnost nutí zamyslet se nad politickou komponentou začení a obvinění. Je totiž dokumentálně prokazatelné, že Durov odmítl součinnost s bezpečnostními orgány Ruské federace, Spojených států amerických a možná i dalších států – proto tam nezaložil společnost a platformu Telegram a rozhodl se pro horké místo Dubaj. Jeho hlavním argumentem bylo ještě v době interview s Carlsonem v Dubaji 17. dubna tohoto roku. Pro mě bylo všechno v mém životě o svobodě. A do té míry, do jaké to bylo možné, bylo mým životním posláním umožnit ostatním, aby byli také svobodní a pomocí platform, které jsme vytvořili, jsem doufal, že budou moci vyjádřit svou svobodu. Durov si neuvědomil osud Assange a Wikileaks a význam díla Samuela Huntingtona, střed civilizací, ani Francise Fukuyami, konec dějin a poslední člověk. Liberální demokracie tvoří konečný bod ideologické evoluce lidstva a konečnou formu vlády. Mnohdy vysmívané a zatracované dílo nepozbylo ani špetku ze své aktuálnosti. Žádná alternativa stále neexistuje a veškeré společenské změny, které jsme svědky v různých koutech světa, mají pořád podobu regresu do horších a dysfunkčních scénářů. Durov nerozuměl, jak fungují bezpečnostní složky, a proto jednal tak, jak jednal v Rusku, Francii a jinde. Teď ve vazbě má časy uvědomit, že není žádným tajemstvím, že bezpečnostní služby dříve či později přijdou ke každému, kdo může tak či onak ovlivnit mysl člověka. Je jasné, že všechny bezpečnostní a jiné služby na světě dělají v té či oné formě totéž. Jediný rozdíl je v tom, že ruská FSB spolkla nepříliš vtipný vtip bezemsty. Jaký? Když v reakci na žádost o šifrovací klíčet Telegramu obdržela svazek železných klíčů, jedinou reakcí státu byl pokus o blokování. Ten byl zastaven, protože se vyskytly technické problémy. Telegram se navenek zavázal potírat terorismus a extremismus a stát jako celek si uvědomil, že nadměrný tlak na globální objekt, subjekt, je nemožný. No prostě prakticky nemožný a že je tabu. Jak ale víme, tabu lze narušit v klidu a tajně. Existuje totiž řada příkladů úspěšného regionálního blokování platform. Stačí si vzpomenout na Dagestán, Baškýry a další v demokratické Evropě. Západní spravodajské služby ruské úvahy nezastavily. Proč? Protože kontrola je potřebná a vše, co souvisí s Rusy, je a priori nepřátelské. Proto neexistují žádná tabus rusy, proto zatčení, zmražení účtů, zmizení přítelkyně bez oficiálního vysvětlení francouzských úřadů jsou pro mne věci osobně očekávané a bylo jen otázkou času, kdy se tak stane. Určitý druh kontroly nad sociálními sítěmi je totiž důležitou součástí přežití každé státní moci a státu. O to víc, když je stát v rozpadu. Kontrola má smysl a je účelná, protože přispívá k přežití občanů schopných a ochotných myslet a používat celský rozum a mozek. Takoví občané budou později potřební. Jaký bude osud platformy, která stojí na zasílání šifrovaných zpráv? Ubi bene, ibi patria. Vlast je tam, kde je život dobrý. Doslova, kde je dobro, tam je vlast. Výraz připomíná verš římského tragického básníka Marka Pakuvia, který žil v letech asi 220 až 135 před naším letopočtem, který cituje Cicero. Patria este, ubicunque est bene. A také Jean-Jacques Rousseau ve svých úvahách o polské vládě z roku 1772. Proč se zmiňují o vlasti? Durov zradil sám sebe svou domovinu, Rusko, kterému umožnilo vše, čeho dosáhl. Zradil zpřízněné duše ve světě s rozumem a všechny uživatele platformy Telegram. Durov se obával pro následování ze strany Spojených států, s nimiž měl konflikt několik let. Rozhodl se přijet do Francie, protože si nemohl představit, že prezident Putin se nikdy nebude setkávat se zrádcem. A možná i ještě dnes Durov věří, že francouzské občanství ho zachrání před vydáním do Spojených států, které nelze vyloučit a které si proto mohu představit. Nevylučuji také, že Durov si myslí, že se vykoupí penězi předáním klíčů k telegramu a krátkodobým trestem a bude moci pokračovat ve svém životě jako dárce sperma, fotografii s obnaženou vrchní částí svého těla a létat na večeři ve svém džetu s mladou krasavicí. Přeji Durovovi, abych se mýlil. Osobně totiž předpokládám, že Telegram, který funguje už od roku 2013 a stal se díky své velmi omezené kontrole obsahu jedním z největších online komunikačních nástrojů na světě, skončil své poslání pro uživatele s rozumem. Skončil podobně, jako liberální demokracie tvoří konečný bod ideologické evoluce lidstva a konečnou formu vlády. Zjednodušeně formulováno, liberální demokracie funguje a pokud ne, není dostatečně liberální, tržní ekonomika funguje a pokud ne, není dostatečně tržní. Proč ale Fukuyamu vůbec řešit? Protože řečeno slovy slavuje Žižeka, v poslední instanci jsme dnes všichni fukuamajisté. Nikdo netuší, co by se mělo nebo mohlo dít. A o české společnosti, která zpívá ve své listopadové hymně Poslední bitva splála, dejme se na pochod. Liberalismus je zítřka lidský rod. A klame sama sebe a tím i své děti to platí dvojnásob. Durovovi se přivlastňuje tvrzení, že má již 100 dětí. Rozhodl se sám darovat sperma, nevychovává ani jedno dítě sám nebo s ženou. Úspěšně manévroval díky obrovskému kapitálu, jehož prameny nebyly identifikovány, a úspěšnému mediálnímu projektu, který stělesňoval svobodu slova. Proto se ho nikdo v Rusku vážně nepokusil dotknout a nechal odejít. Ruský stát projevil svědomitost v metodách získávání kontroly a dokázal být loajální a tolerantní k těm, kteří se ve skutečnosti vymkli kontrole. Ruští zrádci, korupčníci a všichni idealizující západní demokracii by si měli uvědomit, že při současné protiruské hysterii, která hrozí, že bude trvat dlouho, se dříve nebo později každý Rus a Ruska setká s diskriminací. V tomto kontextu se nachází politická komponenta příběhu Durov, jeho začení a budoucího testu, který nevylučuje praktický konec platformy Telegram, jak ji známe dnes. A protože ale každý konec představuje začátek něčeho nového, těšme se. Ve výsledku příběh Durov představuje dárek pro prezidenta Putina. Ruští držitelé povolení k pobytu v EU se do posud cítí dobře a ignorují všechny výzvy prezidenta vrátit se domů a realizovat své plány a investice doma. Váhající by neměli zapomenout, že již v představitelné budoucnosti budou použity všechny dostupné metody od uzavření bankovního účtu. Odmítnutí poskytování právních služeb a zmrazení majetku pouze na základě toho, že zaplatíte rubl daní do ruské státní pokladny, tedy že podpoříte agresi proti Ukrajině v západním slova smyslu. To, co se včera zdálo nemožné, je dnes již v plné síle, včetně omezení nakládání s vlastním kapitálem na základě pasu a ne na základě prokázané viny. A co bude zítra? Kdo ví, ať napoví. Závěr. Pokud společnost nezažije na vlastní kůži, co je a co může udělat druhý termodynamický zákon, poslední burzovní spekulace a poslední hlas vhozený do volební urny nebo odeslán elektronicky, politika bude jenom volnou soutěží politických stran bez vize, morálky a etiky, a ekonomika bude jen volnou soutěží soukromých a nadnárodních firem bez duše, lidskosti a důstojnosti. Fukuyama a Durov se mi jeví jako kryptokomunisté. Uvažují o demokratickém kapitalismu jako o bezstřídní svobodné společnosti, v níž rozdělení na vládnoucí a ovládané mizí. Zapomínají však na skutečnost, že společnost navzájem si rovných a svobodných jednotlivců neexistuje, podobně jako neexistuje svoboda, skutečná demokracie a komunismus. Pro mě autora článku bytí a žití nebyly nikdy o zbohadnutí, ale o svobodě podobně jako u Durova. Do té míry, do jaké to bylo možné, bylo mým životním posláním umožnit ostatním, aby byli také svobodní nevšak pomocí platform jako Udurova, VK a poté Telegram, ale pomocí příkladů cest k poznání dobra, krásy života, lásky bez podmínek. Doufat, že pomocí platform, kterou vytvořil Durov, lidé budou moci vyjádřit svou svobodu, je neomluvitelná hloupost ješitných a ambiciozních talentů, kterým bezesporu Durov je. A ke komentáři Jana Kambele ještě dodám, že po zatčení zakladatele telegramu Pavla Durova na pařížském letišti Le Bourget, Spojené arabské emiráty zmrazily realizaci kontraktu na nákup 80 stíhaček z Francie. To uvádí portál AviaPro. Připomeňme, že Durov je také občanem Spojených arabských emirátů. Spojené Arabské Emiráty nyní zvažují možnost úplné blokády vojensko-technické spolupráce s Francií. To uvedl telegramový kanál portálu. Ministerstvo zahraničních věcí Spojených Arabských Emirátů vyzvalo Francii, aby poskytla Pavlu Durovovi přístup ke všem nezbytným konzulárním službám, uvádí se v prohlášení Ministerstva Spojených Arabských Emirátů zveřejněném agenturou VAM. No a abychom to měli tak říkajíc komplet, tak tu do třetice na téma Durov mám článek Fyodora Lukjanova, tak jak jej původně otiskl Russia in Global Affairs a přeložil a upravil tým RT. Globální informační sféru čekají velké změny a postavení zakladatele Telegramu je kanárkem v uhelném dole. Zatčení zakladatele Telegramu Pavla Durova, který se rozhodl vyrazit na malý výlet do Paříže, vyvolalo rozruch v různých sférách. Od podnikatelského a technologického světa až po média a politiku. My se zaměříme na tu druhou, zejména proto, že se incident stává dalším milníkem v širší politické reorganizaci. Durov pochází z Niky, která si nárokuje především nadnárodní status – Zdá se, že informační a komunikační technologie proměnily svět ve společný prostor a zrušily suverénní jurisdikci. Obrovský vliv, který IT giganti získali, se proměnil v gigantické množství peněz, které naopak jejich vliv ještě zvýšilo. Nadnárodní korporace existovaly vždy v oblastech, jako je těžební průmysl, strojírenství a finančnictví ale přes svůj mezinárodní charakter byly stále vázány na konkrétní státy a jejich zájmy. Globální komunikační průmysl a s ním spojený sektor inovací se odvážil tuto vazbu přerušit. Období globalizace, které trvalo od konce 80. let do konce roku 2010, tomuto přístupu přálo. Podporovalo vytváření rovných podmínek, na nichž měly nejrozvinutější země jasnou výhodu. Ty z toho měli největší prospěch. Náklady spojené s rostoucí schopností těchto gigantů manipulovat společnostmi, včetně té západní, nebyly vnímány jako kritické. Krize liberální globalizace vedla ke změně mezinárodní reality, toto tvrzení byste mohli také obrátit a říci opak, aniž byste změnili podstatu. Ochota hrát podle společných pravidel tak rychle a všeobecně poklesla. Zásadní je, že to platí i tam, kde byly tyto zákony původně napsány, tedy v předních státech západního společenství. Předchozí éra nezmizela bez stopy. Svět se stal ostře konkurenčním, ale zůstává úzce propojen. Dvě věci jej drží pohromadě. První z nich je obchod a výroba, jejíž logistické řetězce vznikly během globalizačního bůmu a kvalitativně proměnili ekonomiku. Jejich přerušení je nesmírně bolestivé. A druhou je jednotné informační pole díky národně neutrálním komunikačním gigantům. Ale je tu něco zvláštního, co nás rozděluje. Není to touha ukousnout si větší díl koláče ve smyslu toho, co Lenin nazval expanzivními imperialistickými dravci, ale spíše pocit vnitřní zranitelnosti, který v různých státech roste. Paradoxně se to více projevuje ve větších a významnějších zemích, protože právě tyto mocnosti jsou zapojeny do největší hry. To vysvětluje jejich snahu minimalizovat jakýkoliv faktor, který by mohl ovlivnit vnitřní stabilitu. Především se to týká kanálů, které slouží jako kanály pro ovlivňování, čtěj manipulaci, ať už zvenčí nebo od určitých sil uvnitř. Struktury, které působí nadnárodně, se pochopitelně okamžitě jeví jako podezřelé. Panuje názor, že by měly být znárodněny, a to nikoli prostřednictvím vlastnictví, ale ve smyslu prokázání loajality k určitému státu. To je velmi závažný posun a v dohledné době by tento proces mohl dramaticky oslabit druhý pilíř současné globální propojenosti. Durov, přesvědčený kosmopolitní liberál, je typickým představitelem globální společnosti. Ve všech zemích, kde působil, měl napětí, počínaje svou zemí a pokračujíc jeho novějšími cestami. Jako velký podnikatel v citlivém odvětví byl samozřejmě v dialektické interakci s vládami a s pravodejskými službami různých zemí, což vyžadovalo manévrování a kompromisy. Přetrvával však postoj vyhýbat se jakémukoliv národnímu zakotvení. Zdálo se, že mít pasy pro všechny příležitosti rozšiřuje jeho pole působnosti a zvyšuje jeho sebevědomí. Při nejmenším po dobu, kdy žila a dýchla právě tato globální společnost, která si říkala liberální světový řád, nyní se však blíží jeho konec. A tentokrát vlastnictví francouzského občanství spolu s řadou dalších věcí slibuje. Že situaci obviněných spíše zhorší, než aby ji zmírnilo. Od nadnárodních subjektů se bude stále více vyžadovat, aby se uzemnili, aby se identifikovali s konkrétním státem. Pokud nebudou chtít, budou k zemi připoutány násilím tím, že budou uznány za zástupce nikoli globálního světa, ale konkrétních nepřátelských mocností. To se nyní děje v případě Telegramu. Ale není to první a nebude to poslední takový případ. Boj o podřízení různých aktérů v této sféře a tedy rozšíření dříve jednotné oblasti bude pravděpodobně klíčovou součástí příští globální politické fáze. Zpřísnění kontroly nad vším, co souvisí s daty, nevyhnutelně zvýší míru represe v informační sféře, zejména proto, že v praxi není snadné zablokovat nežádoucí kanály. Jestliže se však ještě relativně nedávno zdálo nemožné rozkopat světovou informační superdálnici a znemožnit její využití pro cestování, dnes se to již nezdá tak vzdálené. Nejzajímavější otázkou je, jak pravděpodobné zmenšení globální informační sféry ovlivní obchod a ekonomické propojení zbývající pilíř světové jednoty. V soudě podle tempa změn, dojde i zde brzy k vývoji hodnému pozornosti. A dále tu mám Rostislava Iščenka v překladu Jany Gerščešové. Ukrajinská banda a vraždy v Kursku. Mnohokrát jsem už řekl a napsal, že hlubokou chybou spojenců i odpůrců Ukrajiny, že s ní zacházejí jako se státem. Státu se podobá jen povrchně, ve skutečnosti je to obyčejná banda. Banda, která ovládá určité území. Některé bandy během občanské války ovládaly rozsáhlá území o velikosti několika provincií a disponovaly v uvozovkách armádami o několika desítkách tisíc bajonetů, obrněnými vlaky, dělostřelectvem a dokonce i letadly. Byla to víc než bílá armáda generála Millera na severu. Dieterichsova zemská krysa na Dálném východě anebo armáda sovětského Turkestánu. Jen malá poznámka na vysvětlení. Zemská krysa, rusky zemská raď, byly bílé ozbrojené síly v Amurské oblasti vytvořené z bělogvardějských jednotek na Dálném východě. Byla založena 23. července 1922 výnosem generála Dieterichse. V září 1922 čítala asi 6300 pěšáků a 2700 jezdců. Vojáci byli rozmístěni ve větších osadách podél usurijské železnice. 16. října 1922 byla rozprášena. Tolik na vysvětlenou, co nebo kdo to byla zemská krysa. Gangstři mohli vydávat vlastní peníze, mít prapor a hymnu, méně často i jakýsi erb nějaký druh znaku. Obecně platí, že každá banda má navinek určité vnější znaky státu. Mohla by si vytvořit všechny vnější znaky státu, ale ona je nepotřebuje, je to pro ní zbytečné plítvání prostředky. Hlavní rozdíl mezi bandou a státem spočívá v tom, že stát je orientován na výrobu, na zvětšování své zdrojové základny, zatímco banda je orientována na loupeže, na vyžírání své zdrojové základny. Nejdůležitější funkcí pro takovou bandu je funkce násilného potlačování. Vůbec neorganizuje život na ovládaných územích, pouze více či méně je spořádaně vykrádá. Proto také nejsilnější gengy nakonec prohrávají s nejslabšími státy. Geng vyčerpává zdrojovou základnu regionu, který ho živí, a jak se zdroje zmenšují, Geng slábne, rozpadá se a hledá nový živný region. Stát schromažďuje a soustředňuje své zdroje proti Gengu. I když má zpočátku oproti Gengu zdroje nižší, časem v nich získá převahu. Jeho síly rostou, zatímco Geng slábne. Proto se prakticky všechny gengy, které dlouhodobě působily proti regulárním státům, spoléhaly na finanční a vojenskou pomoc ze zahraničí a často sami odjížděli do zahraničí a odtud pořádali pravidelné nájezdy na území státu, s nímž právě bojovali. To vše včetně zahraničního financování a vojenské podpory v důsledku vyčerpání vlastních zdrojů a útěku lidí do zahraničí kvůli úplnému vyčerpání regionu, který bandu živí, vidíme na Ukrajině. Ukrajina je tedy gang, banda, která má všechny vnější znaky státnosti, včetně zahraničního zastoupení, ale nepřestává být bandou. Pro Ukrajinu jsou charakteristické i takové znaky gengu, jako je nadvláda práva síly nad silou zákona a absolutní emocionalita politiky. Faktem je, že státní politika je pragmatická a řídí se zájmy, zatímco jednání bandy je chaotické a založené na emocích. Zachtělo se mi, rozdám, zachtělo se mi, zabiju. Akce ukrajinských ozbrojených sil a žoldnéřských gengů, které je doprovázely na kurském pohraničí, jsou akcemi bandy nikoli armády. Střelba z tanků na evakuující se civilisty, nesmyslné popravy civilistů, veřejné před kamerami rabování obchodů a opuštěných domů. I němečtí generálové během Velké vlastenecké války většinou dbali na to, aby se Wehrmacht pokud možno neúčastnil trestných akcí. To bylo doménou SS, bezpečnostní služby SD a jejich podřízených spolupracovníků z řad kolaborantů. Tato v uvozovkách dělba práce byla způsobena tím, že účast polních jednotek na testných akcích decimovala vojska a snižovala jejich bojeschopnost. Kat a voják jsou dvě odlišné profese. Tak se armáda nechová protože takové akce ponižují a urážejí jak armádu samotnou, tak stát, kterému patří. Stát někdy organizuje genocidu obyvatelstva určitého území záměrně, například proto, že státní zájmy vyžadují jeho anexy, ale místní obyvatelstvo se brání a vytváří spoustu problémů. Moderní mezinárodní právo takovou praxi postavilo mimo zákon, ale nemohlo ji zrušit, protože kdo může hnát vítězek odpovědnosti? Genocidu organizuje vítěz. Za tímto účelem se nejprve zabere území a udělá se vše proto, aby obyvatelstvo netušilo, jaký osud je pro něj přichystán. Pak je zabavena nebo internována politická elita a názoroví vůdci úzká vrstva jejíž odstranění z aktivního veřejného života nikoho příliš nezajímá. V další fázi jsou posláni do koncentračních táborů nejaktivnější z obyčejných lidí, ti, kdož byli schopni převzít odpovědnost a vést národ v kritických podmínkách. A teprve v poslední fázi, kdy už bylo obyvatelstvo zbaveno potenciálních vůdců a proměněno ve stádo, začnou zahánět lidi do gét a systematicky je likvidovat. Ukrajina tak postupuje. Vraždy páchané její armádou jsou schvalovány z hora, což opakovaně uvádějí zajatci, kteří tvrdí, že jejich velitelé jim nařídili zabíjet civilisty a rabovat. Cílem těchto vražd však není vyklidit území pro přesídlení Ukrajinců nebo jej připojit k Ukrajině. Jsou to vraždy, které mají zasít paniku. Spolu s fámami, že ukrajinská armáda je už skoro v Kursku, nebo je již docela v Kursku, Mělo toto zabíjení vyvolat chaotický útěk obyvatelstva z celé pohraniční oblasti. Davy uprchlíků měli zablokovat silnice, narušit logistiku armády a působit co nejtísnivějším dojmem na obyvatele regionů, jimiž měly projíždět ukrajinské kolony. Státní orgány by potom neřešili válku museli by věnovat pozornost a péči několika milionům uprchlíků a dalším několika milionům obyvatel pohraničních oblastí, kteří by byli vyděšeni a připraveni kdykoliv uprchnout. Ukrajinská vláda si o to slibovala uspíšení jednání o příznivé míru. Vraždění v kurské pohraniční oblasti je obyčejný teror. A teror je zbraň slabých. Po té, co si Ukrajina uvědomila, že na bojišti rychle a jednoznačně prohrává, rozhodla se dosáhnout svého cíle terorem. Jedná se o typický bandický postup, který je v mezinárodních vztazích zcela nefunkční. Říká se, že státy s teroristy nevyjednávají. To není pravda, někdy a docela často vyjednávají a dokonce dělají ústupky. Tyto ústupky jsou však dočasné. Co však státy nikdy nedělají, teroristům zásadně neodpouštějí. Jakmile se jim podaří osvobodit rukojmí, nebo jakmile je jasné, že teroristé rukojmí nepustí, zahájí operaci na zničení teroristů. Důsledně vyhledávají a potom zabíjejí. Většina z nich umírá okamžitě, ale někdy trvá jejich dopadení a zničení roky i desetiletí. Proto státy tak nerady nesou stigma označení teroristický stát. Znamená to, že když ne celý svět, tak alespoň nějaká jeho vlivná část postavila stát mimo zákon a chystá se ho zničit. Celá operace ukrajinských ozbrojených sil v Kurské oblasti je z hlediska metod a organizace čistě bandickou akcí s teroristickými cíly. To znamená, že Ukrajina se změnila z gangsterského státu v teroristickou bandu a oznámila to celému světu. Plán založený na emocích typu Pozabíme v kurské oblasti co nejvíce civilistů, třeba se nás potom krm lekne, je z hlediska státu nereálný. Stát může přistoupit na dočasné ústupky kvůli propuštění rukojmích, ale nikoli na ústupky zásadní, aby mohl teroristy spolehlivě zlikvidovat. Pokud teroristé vznesou zásadní politické požadavky, zahájení války, uzavření míru, odstoupení nebo jmenování ministra a tak Nelze s nimi na takové téma vůbec jednat. Zabíjení civilistů tedy nemohlo přinést Ukrajině požadovaný výsledek už od samého počátku. To znamená, že teror byl zbytečný a dokonce naopak působil na úkor dosažených cílů, které si kijevský režim stanovil. Tato zvláštnost, nesmyslnost teroru z hlediska pragmatiky, je také zvláštností bandy. Banda přichází loupit, nikoli vládnout, a proto ji nezajímá postoj místního obyvatelstva k ní. Žije podle zásady puška plodí moc? Ve skutečnosti však puška pouze chrání moc před vpády vnějších i vnitřních banditů, moc plodí souhlas lidu s poslušností vůči této moci, uznání jejího práva vládnout. Bez takového uznání nemohli vládnout ani středověcí králové, kteří považovali sílu za základ své moci. Není možné být silný všude. V každé osadě, v každém domě, v každé rodině, na každém kilometru silnic, jež spojují zemi v jeden celek. Je lepší, když lid moc miluje, je snesitelné, když je mu stejná, nevadí mu, ale když lid moc nenávidí, je odsouzena k zániku. Taková moc zanikne bez jakéhokoliv povstání či revoluce, v jejich rukou se stát rozpadne jako schnilé jablko. Všichni bandu nenávidí, protože nic nedává, jenom bere. Hloupé pr Ukrajinců, kteří říkají, že osvobozují Kurskou lidovou republiku, je hloupé ne proto, že se snažili napodobit názvy lidových republik Donbasu, aniž by si všimli, že vznikly právě proto, aby utekli z Ukrajiny do Ruska, a ne naopak, ale proto, že v uvozovkách osvoboditelé udělali a dělají všechno proto, aby od nich obyvatelstvo uteklo. Sami Ukrajinci si stěžují, že v osadách Charkovské oblasti a v Doněcké lidové republice, jež opouštějí, se obyvatelstvo skrývá před nucenou evakuací, aby se i se svými osadami přestěhovalo do Ruska. Pro ukrajinští čekatele v nových oblastech již dlouho na poplach křičí, že pokud se tam Ukrajina okamžitě nevrátí, veškeré obyvatelstvo přeběhne do Ruska. Protože s příchodem poprvé poznalo, co je to normální státní moc, a proto se již na Ukrajinu vrátit nechce. Na vlastním území a k vlastnímu obyvatelstvu se nechová ukrajinská armáda o nic lépe než v kurské oblasti. Jednoduše proto, je to ozbrojený gang a pro gang je každý člověk, který není jeho součástí, obětí. Proto se Ukrajina vylidnila zejména v těch regionech, které jsou pod vládou Kijeva. Proto také není možné, aby vedle Ukrajiny fungoval normální stát a to jakýkoliv. Ta banda nemůže neloupit, oni zloupeže žijí. Bohatý soused je pro ně cecík. I když je příliš slabá na to, aby souseda zabila a sebrala mu všechen majetek, bude pravidelně krást husy, zapalovat stodoly, mazat hovna na vrata. Obecně platí, že dokud nebude úplně zardoušena, normální život nemá šanci. Proto musí Ukrajina zmizet. A na Ukrajině ještě zůstaneme. Ivan Kuzmenkin, politolog, člen expertního klubu Digoria, speciálně pro Newsfront řekl: Všechny pokusy Ukrajiny o odpálení špinavé bomby budou zmařeny. Šéf Mezinárodní agentury pro atomovou energii, zkráceně MAE, přijel do Kurské jaderné elektrárny a poděkoval Putinovi za pozvání. Šéf Rafael Grossi vyjádřil vděčnost ruskému prezidentovi za možnost získat nerušený přístup na území Kurské jaderné elektrárny, na kterou se chystali zaútočit ukrajinské ozbrojené síly. Dobrodružství ukrajinské armády bylo z hlediska zdravého rozumu zinscenováno pouze proto, aby získal další podporu západních kurských kurátorů. Grosiž vyjádřil obavy, že v kurské oblasti hrozí nebezpečí jaderného incidentu, neboť boje probíhají v těsné blízkosti jaderné elektrárny. Rusko, které bylo nuceno provést speciální operaci, se snaží minimalizovat civilní ztráty v tomto konfliktu a případné pokusy Ukrajiny o odpálení špinavé bomby budou našimi ozbrojenými silami zlikvidovány hned v zárodku. Nazdoj sankcím a stávajícímu mezinárodnímu napětí naše země plní své mezinárodní závazky, protože chápe, že cena jaderného konfliktu je příliš vysoká. Bohužel si to feťáci v ukrajinském vedení neuvědomují. A na tomto území ještě zůstaneme. Španělský portál Mundo Obrero, tedy dělnický svět, napsal, že Rusko tvrdí, že USA odvezli z Ukrajiny 16 000 biologických vzorků. Jako zdroj informací mu posloužila tisková agentura Prensa Latina. Podle šéfa ruských vojsk radiologické, chemické a biologické ochrany je cílem vyvinout nejnebezpečnější biologické látky pro obyvatelstvo daného regionu. Igor Kirilov, velitel ruských vojsk radiační, chemické a biologické ochrany, na úterní tiskové konferenci uvedl, že Spojené státy před zahájením speciální vojenské operace odebrali z Ukrajiny nejméně 16 000 biologických vzorků. To píše Pen Salatina. Cílem americké armády bylo podle ní vyvinout další nebezpečné látky pro slovanské obyvatelstvo. Washington si zachovává značný zájem o získání biologického materiálu od občanů Ruska, Ukrajiny a dalších postsovětských států, zdůraznil generál poručík. Podle prohlášení vojenského důstojníka, o němž informovala tisková agentura Prensa Latina, byly odebrány vzorky krve čtyřem tisícům ukrajinských vojáků a vzorky krve a tkání byly z Ukrajinského centra veřejného zdraví převezeny do západních výzkumných laboratořích napojených na Pentagon, bez využití zprostředkovatelských společností s cílem vybrat prostřednictvím biologického výzkumu nejnebezpečnější biologické látky pro obyvatelstvo daného regionu. A teď něco k volbám, nejprve těm americkým. Je tu Paul Greg Roberts. Na programu je zvolení Kamaly. Vážený američané, Tvoje příští prezidentská administrativa bude protibílá, protirodiná, podpoří otevřené hranice, legalizaci sexuální perverzity, sexualizaci malých dětí a válku. Tvůj hlas ničemu z toho nezabrání, protože volby budou ukradeny. Ve swingových státech už byly metody použité demokraty ke krádeži voleb v roce 2020 a 2022 zlegalizovány. Navíc je nyní nezákonné výsledky voleb spochybňovat. Snad si pamatuješ, že když Kamala Harrisová soutěžila o prezidentskou nominaci v roce 2020, byla okamžitě vyřazena. Měla nulovou podporu. Byla viceprezidentkou neoblíbenou. Dnes si však média prezentují jako kandidátku, která nad Trumpem vede. V tomto trendu probíhám pochopitelně i veškeré další pozitivní zpravodajství o Kamale a negativní zpravodajství o Trumpovi. Pochopitelně s cílem rozhodnutí voličů ve prospěch Kamaly ovlivnit. Na Google je 90% informací o Kamale příznivých a 90% informací o Trumpovi nepříznivých. Tím vším a hlavně pak takto vytvořeným očekávaným vítězstvím Kamaly je položen základ proto, aby krádež voleb byla uskutečnitelná. Volby totiž není možné ukrást, pokud za jejich kandidáta, který ve volební kampani vede, není představena právě ta osoba, pro kterou se volby kradou. Zeptej se sám sebe, jak se Kamala dostala z nulové podpory mezi demokraty na předního kandidáta na funkci prezidenta. Primární volby nevyhrála, protože ty se nekonaly nevedly se žádné debaty. Představuje vše, kromě rodiny, sexuální morálky, míru, práva jako štítu lidu a nikoli zbraně v rukou vlády a též kromě národnosti a nikoli babylonské věže, i kromě pravdy a nikoli lži. Média dala jasně najevo, že volby budou ukradené. Proč jinak ty zmanipulované průzkumy a neobjektivní zpravodajství? veřejnost je připravena ukradené volby přijmout a republikáni mlčí. No a pokud toto téma nastolí Trump, média řeknou, že ublížený ex-prezident tímto obviněním vlastně již svou porážku přiznal. Je tedy zřejmé, že Trump nemůže být tím, kdo zjevný problém nastolí. Na krádež musí upozornit republikánští guvernéři, američtí senátoři, Zástupci USA a ta malá část sociálních médií, kde je svoboda slova stále ještě možná. Zkus si představit, že republikánští slaboši nastolují skutečný problém. Je to nepředstavitelné. Republikáni nejsou schopni boje. Nikdy to nedělali. A nikdy by to ani neudělali, protože by to vrhlo na odiv čistotu a posvátnost americké demokracie. Američané se tudíž musí pokusit pochopit, jaký bude život v režimu Kamala. Federální maršálové a týmy FBI svat budou v rudých, to je většinou v republikánských státech, poslány od domu k domu, aby zde zabavili střelné zbraně. Jakmile budou občané odzbrojeni, budou vyslány legie imigrantů, vetřelců, aby tě vyhodili z tvého domova a sami se tam nastěhovali. Bude se to řešit jako záležitost nájmu a bude rozhodnuto ve prospěch nájemníka. Tvoje nerealizované kapitálové zisky, na které si spoléhal při odchodu do důchodu se zdaní, budeš muset prodat penzijní fondy, abys tu daně mohl zaplatit. Když teh klesne, nebudeš kompenzován za ztracené kapitálové zisky, ze kterých si zaplatil daně. Ztratíš i veškerou kontrolu nad svými dětmi. Které budou ve školách vychovávány pro pedofily a změnu pohlaví. A obrana je nemožná, protože ani republikánská strana neřekne slovo o volební krádeži, která už je zjevně nastolena. Hranice zůstávají otevřené do kořán. Na veřejných školách se nadále vyučuje teorie kritické rasy. Transgender propagátoři získávají rodičovskou autoritu nad dětmi. Pokus o atentát na Trumpa zůstává nevyšetřen a z médií zmizel. A svoboda slova byla označena za hrozbu pro demokraty. No a krátce před přestávkou tady máme komentář na stejné téma, tentokrát je z pera Jindřicha Kulhavého. Kampaň začala. Blíží se volby do Senátu a začala předvolební kampaň. Poznáte to podle stále častějšího praní špinavého prádla a to jak na osobní úrovni, tak i mezi politickými subjekty. Nepohodlní budou pošpiněni, neskušení se schodí sami, velké strany využijí služeb marketéru a médií a v nastalém chaosu prostý volič podlehne deziluzi a volby dopadnou tak, jak bylo nastaveno kdesi, odkud se vládne. Amen. Liberálové v různém provedení už dávno obsadili senát vyslovující podporu vládě i prezidentovi v podání generála Petra Pavla. S Babišem by rozhodně tak nesouzněli, byť i ano je představitelem tažení liberálů Evropou či celým Západem, včetně Austrálie a Nového Zélandu. Právě na kdysi tak obdivované Austrálii vidíme, kam až to může progresivní liberalismus dotáhnout už v době covidové patřila k výspě omezování občanských svobod a pokračuje v tom i nadále. Tamní režim je represivní a může být odpudivým před obrazem dění v Evropě. Nově tam zavádí speciální řidičské průkazy na silnější automobily, ale novinek z oblasti kontroly obyvatelstva mají mnohem více. A abychom byli více světoví, stejné je to v Kanadě. Evropský liberalismus nese také své plody. Tím nejvíce uzrálým jsou momentálně nože v rukách mužů jižního vzezření. Lesklých čepelí v zápěti skrápěných krví domorodých Evropanů se vzduchem míhá nezdravě mnoho a stačí si výjít na procházku či za zábavou a nemusíte už se nikdy vrátit domů. Neochrání vás ani kočárek, který tlačíte. Bez tým z jihu a jihovýchodu přijde v celku zábavné, když z vás stříká krev, ještě se tomu zasmějí. Přidejme liberály asi trpěné znásilňování dětí i dospělých žen, ostatně i přes výše uvedené nadále migraci podporují a ze společných peněz dotují. Ať už ve fázi přesunu velkých skupin nebo v podobě měsíčního vyplácení podpor těmto individuím. Ve Velké Británii už došlo na nepokoje a protesty Britů, Vláda však přísně postihuje aktéry těchto akcí a naopak zločincům a agresorům s noži v rukách ustupuje. Možná je to tím, že bílých je v ulicích méně než muslimů a černých. Ani naši sousedé Germáni se už dávno nemohou cítit bezpečně, a poslední vraždy a pokusy o další v Solingenu, tedy městu, odkud ty nejkvalitnější nože pochází, jasně naznačují, že to liberálové s tou liberálností dost přepískli. V době, kdy Brusel tlačí na úplné odzbrojení civilistů, schopných údernost nožů přebít legálně drženou palnou zbraní, uspůsobenou i kocherně žen a dětí vystavených riziku napadení, a znásilnění tvory připomínajícím člověka z dob, kdy v rámci zachování rodu byly ženy unášeny od ohně jiného kmene, se nože v rukách těchto staly skutečným nebezpečím. Proč to připomínáme? Pětikoaliční vláda se totiž přidala k těm, kteří podepsali migrační pakt. Tuto skutečnost poté Vítra zlehčoval a obhajoval, bohužel v době, kdy francouzský prezident Macron ujišťoval venkovany ve Francii tím, že přistoupení k migračnímu paktu své zemi ulehčí odesíláním nepřizpůsobivých do východní Evropy. Tou je pro Frantíky i Česká republika, nacházející se ve středu kontinentu. Jen pro zapamatování. Součástí pěti koalice jsou ODS, STAN, KDU ČSL, TOP 09 a Piráti. To, abyste si připomněli, kdo ohrožuje naši bezpečnost, a to nejen nenávistí k Rusku. Tou se bohužel prezentuje i další liberální a prounijní strana ANO. Možná považujete Senát za nepotřebný, což reálně platí a jde o drahý špás. Když už tu ale je, může posloužit jako protiváha prezidenta či sněmovny, je zbytečné, aby byl složen z přitakávačů. Momentálně je ještě více zbytečný, protože v podstatě kopíruje složení poslanců a v podstatě tak zajišťuje až na výjimky plné korito dalším příživníkům přisátým na systému. Takže se ptáme, nestálo by za to to změnit? Pojďme ho udělat mnohem barevnějším, zábavnějším a především více vzdorujícím liberálům. Nechceme přeci dopadnout stejně jako západní Evropa. To nehovoříme o dalších průšvizích, například v oblasti ekonomiky, rozvoje společnosti, zdravotnictví či školství. Nezapomeňte také, kdo kooptoval inkvizitora Foltína, nazývajícího možná právě vás jako svini. Důvodů, proč nevolit liberály, už je výrazná převaha. Vlastně stoprocentní. Jsme přesně v polovině dnešního monitoru a tak si dejme krátkou pauzu. Protože dva předchozí příspěvky byly o volbách, tak na totéž téma si dáme jednu krátkou písničku. Po ní budeme pokračovat je po pauze a my budeme pokračovat. Je tu Leonid Savin v překladu pro zvědavce. Washingtonský setrvačník vnitřní represe V USA sílí pro následování nezávislých novinářů a odborníků. Dne 21. srpna 2024 zveřejnil denník New York Times poměrně rozsáhlou zprávu o tom, že ministerstvo spravedlnosti zahájilo vyšetřování amerických občanů, kteří měli vazby na ruskou státní televizi. Za tímto účelem FBI provedla razí v domech dvou osob, které jsou významnými komentátory, aby, jak se uvádí, otupila pokusy o ovlivnění listopadových voleb. Jedinými dvěma osobami, které jsou v textu zmíněny a které jsou ruskému publiku poměrně dobře známé, jsou bývalý expert OSN na zbraně Scott Ritter a televizní moderátor Dimitri Sainz, který byl také poradcem Donalda Trumpa během voleb v roce 2016. Zatím proti nim nebylo vzneseno žádné formální obvinění z trestného činu, ačkoliv Scottu Ritterovi byly zabaveny telefony a počítače již dříve mu byl při pokusu odletět z USA na Petrohradské mezinárodní ekonomické fórum při průchodu letištní kontrolou odebrán pas. New York Times píší, že podle oficiálních představitelů a veřejných prohlášení propagandistický aparát Kremlu již po třetí podporuje kandidaturu pana Trumpa, vytváří online zpravodajství a falešná videa, aby očernil prezidenta Bidena a nejnověji i paní Harrisovou. Vyšetřování se dosud zaměřovalo na možné porušení ekonomických sankcí uvalených na Rusko po jeho invazi na Ukrajinu a zákona, který vyžaduje zveřejnění lobistických snah ve prospěch zahraničních vlád. Vládní vyšetřování je plné politických důsledků a odráží se v něm ostrá stranická debata o vlivu Ruska na prezidentskou kampaň v roce 2016. Vzhledem k tomu, že cílem vyšetřování jsou Američané spolupracující se spravodajskými organizacemi i když jsou ve vlastnictví státu, mohlo by se vyšetřování dostat do rozporu i s pevným dodatkem, který chrání právo na svobodu projevu. Takové zásahy do soukromí amerických občanů totiž jednoznačně představují nástroj represe a tvrdé cenzury. I když, pokud hovoříme o pevním dodatku americké ústavy, zástupci občanské společnosti, jak studenti protestující proti izraelským akcím v Palestině, tak novináři zabývající se různými tématy z nezávislého úhlu pohledu nebo kritizující kroky Bílého domu, zde byli již tříve opakovaně umlčováni. Ačkoliv publikace zjevně překrucuje fakta o tom, čí vítězství by si Moskva přála. Ruský prezident Vladimír Putin v únoru 24 je zcela jednoznačně prohlásil, že vítězství Joea Bidena by bylo lepší. Zřejmě kvůli jeho neúspěšné politice ve všech směrech, která mnohé státy od USA odvrací a tlačí je ke spolupráci s Ruskem. Hlásná trouba neoliberálních globalistů však raději předkládá své argumenty v kontextu politicky korektních narrativů, které vyhovují vládě a korporátně oligarchistickým médiím, jež představují jen další nástroj moci a manipulace nad vlastními občany i navenek. Mimochodem, stejní autoři v červenci psali o některých proruských botech, kteří využívají umělou inteligenci k vedení propagandy na sociálních sítích. Do boje proti ním se vrhly nejen speciální služby Spojených států, ale i partnerských zemí, jako je Kanada a Nizozemsko. V té době bylo na žádost amerického ministerstva spravedlnosti zrušeno až 968 neautentických účtů X, tedy bývalý Twitter. Vrátíme se k nedávným razím FBI. Víme, že Ritter, který v lednu navštívil Rusko a okupované části Ukrajiny, uvedl, že příkaz k domovní prohlídce u něj byl vydán v souvislosti s vyšetřováním týkajícím se zákona o registraci zahraničních agentů, což je federální zákon, který vyžaduje, aby američané zveřejňovali lobistické a politické aktivity ve prospěch zahraničních vlád. Pokud jde o Dmitrie Simse, je vyšetřován mimo jiné kvůli porušení zákona o mezinárodních mimořádných hospodářských pravomocích – který je právním základem pro uvalení hospodářských sankcí. Sám Sims se však nyní nachází v Rusku a vězení mu nehrozí. Pokud se ministerstvo spravedlnosti rozhodne proti němu přijmout tvrdá opatření, je nepravděpodobné, že by ho Moskva vydala do Spojených států, i když jeho majetek může být zabaven. Mimochodem, dříve byl si jim také poradcem Richarda Nixna, a později pracoval jeho think tanku vytvořeném v roce 1994. Nyní však kvůli jisté módě a trendu rusofobie upadl v nemilost amerického establishmentu. Je zřejmé, že v jednání těchto dvou amerických občanů spatřoval hluboký stát jakési pokusy o spiknutí, které jsou realizovány společně s ruskými bezpečnostními službami, Ačkoliv by takové spekulativní úvahy neměly mít ve Spojených státech, které jsou, jak sami američané říkají, zemí všech možností právní důsledky, i taková možnost existuje. Co se tedy může skrývat pod těmito útoky a proč se staly možnými? Jaké jsou objektivní důvody tohoto chování té stající mašinérie? Zaprvé nejen vědomí politiků a strážců zákona, ale i obyčejných lidí má konspirační matrici. A nezačalo to ani v době studené války, ale už v době nezávislosti na Velké Británii a v 18. století se téma spiknutí stalo běžně používaným prostředkem vysvětlování politických procesů. Už tehdy se objevovali sovětští špioni, UFO, spiknutí zednářů a tajných společností, tajné projekty CIA, které se mimochodem skutečně uskutečnily, ale i reptiloidi a v poslední době čínští, iránští, severokorejští a ruští agenti. Za druhé bychom měli mít na paměti různé lobistické skupiny nebo struktury a práci politických akčních výborů, které se zvrhly v továrny na troly a začaly se více zabývat černými PR než propagací zdatnosti vlastních kandidátů. V době listopadových voleb chtějí někteří zlikvidovat co nejvíce nezávislých názorových vůdců. Soudě podle probíhající předvolební kampaně se však obě strany neštítí na sebe vzájemně vylévat sudy špíny v naději, že druhou stranu očerní a tím jí seberou hlasy voličů. Za třetí na pozadí intelektuální degradace ve Spojených státech, která je patrná zejména v momentálně vládnoucí demokratické straně s Joeem Bidenem, který působí jako symbol demence. Tato země zjevně postrádá racionalitu, jistou příčetnost, mluvíme-li v kategoriích Aristotela, jak definoval praktické vědění, pronézis ve své knize Etika Nikomachova nezbytné pro každodenní rozhodování, na rozdíl od abstraktnější moudrosti, o níž mluví Platón a Sokrates. Je zřejmé, že USA nyní činí nesprávná rozhodnutí ve správný čas. A to se netýká jen případu Rita a Simse, ale širší politické a mezinárodní agendy. A teď už pojďme domů. Se svým komentářem přichází Peter Sack. Deviace sexuální, sociální a politická. Na konci vývojové řady je člověk se svým specifickým způsobem reprodukce, který se připravoval již v předchozích fázích evoluce. Tato reprodukce vychází ze sexuality, která představuje polaritu plus a minus, muže a ženu. A jejich vzájemné přitahování až k vzájemnému splynutí v syntéze. Tímto mechanismem splývají s vesmírným principem plus a minus, ying a yang. Člověk se nemůže nadřazovat na přírodu a už vůbec ne nad vesmírné boží principy. Pouze se v souladu s těmito principy může evolučně vyvíjet. Odvracení se od těchto principů nepředstavuje žádný progres, jak tvrdí lidé, kteří sami sebe nesmyslně nazývají progresivisté, ale patologické popření přírodních a vesmírných zákonů a vede lidstvo ke zničení. Sexualita umožňující vznik nového života nepředstavuje pouhý biologický akt. V plnohodnotném milostném aktu fyzickou rovinou protíná složka psychická, emoce, lásky a hodnoty. Sociální a duchovní, a duchovní složky plus a minus člověka v syntéze vytvářejí novou duchovní kvalitu, která člověku dává možnost překročit individuální osamocenost a prožít stavy podobné stavům v meditaci. Deviantní progresivisté se sloganem Manželství pro všechny, buď z nevědomosti, nebo ve službách zničení člověka a lidstva prosazují, že není rozdíl ve vztahu mezi mužem a ženou či stejnými pohlavími, a nebo mezi kdečím. Již to nejjednodušší srovnání usvědčí tyto devianty z absurdních lží. Dokáží v žití otěhotnět? Dokáží žití porodit? V další rovině je podstatné, že tato sexualita je v rozporu s vesmírným principem syntézy plus a minus. Proč je v západních společnostech tak módní destruovat sexualitu vycházející z vesmírných a přírodních zákonů? Obecně by se dalo jednoduše říci, že je to prv nemocné společnosti, a vždy, když se nějaká civilizace rozkládá, tak mezi jevy provázejícími rozklad je sexuální deviace. Současně je však třeba říci, že sexuální deviace je marginálním jevem v každé sociální entitě. Protože příroda se nevyvíjí a nereprodukuje binárně, digitálně, ale kolem nosného hlavního trendu se pohybují marginální deviace. Proto se určité rozložení ve statistice nazývá přirozené rozložení. Analyzujme a rozložme obecný pojem nemocná společnost na konkrétní jevy, které v této oblasti nemocnou společnost tvoří. Nezvládnuté roli muže, ženy, manžela, manželky. Narušení přirozeného sociálního prostředí a digitální život ve virtuální realitě neumožní jedincům osvojit si role potřebné v následných životních fázích. I partnerem a manželem je třeba se naučit. I nezvládnutí sociálních kompetencí potřebných ve vztahu je příčinou jednak osamoceného života, tedy single, či neudržení a rozpadu vztahu. Neschopnost velké části populace kriticky vnímat propagandu médií a vládních politiků a podléhání indoktrinaci sebevětšími nesmysly. Vysoké míry konformity a neschopnost kritického myšlení a autentického života. V důsledku toho považují homosexualitu a další deviantní sexuální jevy za něco progresivního, zatímco přirozená sexualita je něco překonaného, zastaralého a nemoderního destrukce přirozeného sociálního zrání. Vládní politika vedoucí k sexuální deviaci a k destrukci přirozené rodiny. Odvracení se církve, kněží a křesťanských politiků od principů sexuality vycházejících z Bible, vys aktivity Tomáše Halíka, včetně podpory divadelního představení, kde Ježíš znásilňuje muslimku a žena vytahuje vlajku z vagíny. Řada politiků KDU-ČSL ve své zbabilosti a konformitě podporuje sexuální deviaci a rozvrat tradiční rodiny. Cílená politika k zavedení co největšího podílu populace k deviantní sexualitě bez reprodukce života směřující ke genocidě národa a západní populace. Deviantní sexualita se podílí na propadu porodnosti, vedoucí k vymírání českého národa vytvoření skorumpovaných neziskovek, jejichž živobytím je rozbití přirozeného řádu v sexualitě a reprodukci člověka. Zatímco demokracie prv vůle lidu, neziskové organizace jsou prvem zájmu kapitálu. V současné společnosti s deficitem mravnosti a mravních a duchovních hodnot není problém zaměstnat mladé absolventy škol k aktivitám vedoucím k jakémukoliv cíli. Agenda LGBT Plus je toho příkladem. Jak řekl klasik, špinavé peníze neexistují. Rezignace policie, státního zastupitelství a justice stíhat kriminální jevy, které nejsou odmítány politickou mocí a aktivity vyvíjet na politickou objednávku. Úpadek vzdělávacího systému a infiltrace jevů, které vzdělanostně, morálně a sociálně rozkládají systém, děti a mládež. Otevření školství pro nekompetentní a morálně pokleslé organizace a jedince. Každý jev má svou historii. Současní sexuální devianti však, tak jak je dnes obvyklé, Historie vztahu společnosti k homosexualitě deformují a tvrdí, že tolerance společnosti vůči homosexuálům museli vybojovat teprve v posledních letech. Ve skutečnosti již v roce 1961 byl v Československu přijat zákon rušící trestnost homosexuality, zatímco v USA ještě v roce 2020 byla homosexualita v 620 státech trestná. Přitom roky vyváží USA celou agendu LGBT, podobně jako demokracii a lidská práva do celého světa. Něco odlišného je přístup společnosti k určitému jevu a přístup jednotlivých lidí a sociálních entit. Pochopitelně, že postoj k homosexuálům a homosexualitě byl a je uvnitř společnosti velice diferencovaný. Každý člověk má právo na svůj názor. Je na místě tolerance vůči homosexuálům, ale nutit lidi k názoru, že homosexualita je stejná jako heterosexuální vztah, je jako je nutit k názoru, že gravitace neexistuje. Na normalitu dětského života a vývoje útočí deviantní fronta řadou způsobů. 30. dubna tohoto roku před dětmi zcela nahá umělkyně a pedagoška Avu Kateřina Olivová házela blátem. Nejsem prudérní a normální ženské tělo považuji za krásné a jeho estetiku zřejmě máme v sobě zakódovanou. Ovšem uvedený výjev lze považovat za pokus zatlačit chlapečky do homosexuality, protože nahota umělkyně byla tak nechutná, že by mě nepřekvapilo, kdyby se podvědomně u chlapečků vytvořil odpor k ženskému tělu. Ve společnosti má dlouhou tradici ochrana dětí a to dokonce i před jejich rodiči. Tato ochrana je součástí právního řádu a právní norma, zákon, je zaměřen na ohrožování mravní výchovy mládeže. Zákon říká, za prvé, kdo vydá, byť i z nedbalosti osobu mladší než 18 let nebezpečí spustnutí, tím, že za A umožní jí vést zahálčivý nebo nemravný život, nebo za B svádí k zahálčivému nebo nemravnému životu, bude potrestán odnětím svobody až na dvě léta. Tento zákon postihuje sociální zrání, osobnost a psychiku dětí či mladého člověka nebo jeho životní styl. To vše jsou jevy, které mají reverzibilní charakter, to znamená, že je lze zpětně změnit. Proces resocializace je znám i u vězňů. V současnosti je však tendence rozbít tradiční procesy sociálního zrání. Obsahem socializace a sociálního zrání je osvojování si sociálních rolí. Předpokladem našeho sociálního života jsou námi zviditelněné sociální role, které si od dětství nejdříve od svých rodičů osvojujeme. Ženy ke svým biologickým předpokladům přidávají od dětství také sociální obsah materství v podobě role maminky. Současní genderoví pomatenci útočí i na tuto roli žen. Patří k ním i Vít Klusák, který zaútočil na básničku Jiřího Žáčka věnovanou roli maminky. Vít Klusák je absolventem FAMU a pochybuji, že disponuje znalostmi sociologie dítěte, sociologie mládeže, vývojové psychologie či sociální pedagogiky. Oč menší jsou jeho odborné kompetence, o to větší jeho sebevědomí a arogance. Jeho výbuch má snad kořeny v jeho problematickém dětství a rodině. Kvítu Klusákovi se přidala ministrině školství Kateřina Valachová, profesí právnička, také s nulovými znalostmi z pedagogiky a sociologie. Škody napáchané progresivisty v oblasti psychiky a osobnosti lze napravit, případně je lze průběžně kompenzovat, pokud dítě vyrůstá v kvalitní rodině. Jsou však škody, které napravit nelze. Součástí agendy LGBT plus je biologická destrukce sexuální identity. Tento módní ten se k nám šíří ze západu se stále se snižujícím věkem dětí, na které deviantní progresivisté útočí. Před genderovými agresory neuniknou ani zdánlivě zabezpečené rodiny. Nejbohatší člověk planety Elon Musk nedokázal ochránit svého syna před kastrací. Od té doby s bývalým synem ztratil vztah a získal odpor k agendě LGBT. Dětská psychologie zná specifika dětské psychiky, především vývojovou dynamiku všech složek psychiky. Vynikající obraz vývoje dětské psychiky poskytuje první díl ontogenéze lidské psychiky Václava Příhody. Pozitivem je vysoká kreativita dětí, ovšem ve spojení s fantazí. Která je někdy obtížně odlišitelná od skutečnosti a může být i nebezpečná. Pokud progresivní sexuální devianti začnou spochybňovat sexuální identitu dětí a tvrdit, že není chlapeček, ale holčička a je nutné mu amputovat penis, může se stát, že tlaku podlehne. Ministerstvo školství, z něhož se šíří úpadek školství, organizuje vpády progresivních sexuálních deviantů do škol což znamená masivní útok na sexuální identitu a normalitu dětí. Progresivističtí devianti argumentují pochybnostmi dětí o své identitě. Ovšem pochybování patří k podstatě člověka. Pochybuji, proto jsem, řekl Descartes. Bez ohledu na jakoukoliv kastraci stejně bude tento jedinec dále pochybovat. Co udělají deviantní progresivisté s lidmi, kteří pochybují, že volili správně fialovou vládu? Co udělají s dítětem, které si myslí, že je Napoleon? Vybudují mu armádu a potáhnou na Rusko? Je nespochybnitelné, že amputace genitální je daleko brutálnější a nevratný zásah do dítěte a jeho života, než ohrožování jeho morálky. Na módní masovém zločinu kastrace dětí se podílejí lékaři, kteří provádějí nejbrutálnější část zničení sexuální identity. Kam se poděla lékařská etika a slib, že nebudou lidem škodit? Vždyť nihil noctere, nikdy neškodit patří k zásadám lékařského působení. Pokud je povinností policie, státního zastupitelství a soudů stíhat ohrožení mravního vývoje, o to silnější je povinnost stíhat ohrožení biologické a sexuální integrity dětí a mládeže. To je jejich odpovědnost, kterou z nich nikdo nesejme. To, že je v současnosti politický zájem na kastraci mladé generace, neznamená, že se do budoucna této odpovědnosti zbaví. Zatímco tyto odporné zločiny přehlížejí, odsuzují jedince za diskuzi k historickým tématům. Soudce Hybner, Chaloupková, Skála, Kapal, Václavík. A nebo stíhají lidi za to, že nemají stejný názor jako většina. Státní zástupce Polák, Bednářova. Možná tento přístup justice souvisí s perverzní tolerancí českých soudců k pachatelům znásilňování dětí. Pokud někdy naše společnost dospěje k právnímu státu, tato odpovědnost se nepochybně otevře. V USA a ve Velké Británii již dochází k soudním procesům, v níž jedinci, na níž byla provedena kastrace, vedou žaloby proti jedincům, kteří se na tomto zločinu podíleli. Následuje něco z Facebooku Jaroslava Števce. Nebuďme jen ovce, co čekají, až budou ostříhány. Zbrojní expert a bývalý ředitel Národního úřadu pro vyzbrojování Jaroslav Štefec popsal nejen bezpečnostní situaci v České republice, ale také možné hrozby a rizika a možnosti prevence, přípravy a řešení. Na pozadí velkohubých prohlášení o bezpečné České republice, o téměř neexistujícím riziku teroristických útoků a hlavně na základě dnešní tvrdé diskuze se zuživým zastáncem imigrace muslimů do EU konstatuji. Vy všichni, kteří tak vehementně tvrdíte, že Česká republika je bezpečnou zemí a že dokážeme zvládnout migraci naprosto cizích kultur z Afriky a Středního východu, si prosím uvědomte, že naše malá zemička už dávno není suverénní zemí s vlastní armádou, policií a chráněnými státními hranicemi. Jsme už jen jakési neidentifikovatelné území, kde si ve středu Evropy bez vlastní zahraniční, bezpečnostní, agrární a ekonomické politiky, kterému reálně velí nikým nevolené anonymní politbyro sídlící kdesi v Bruselu. Toto neidentifikovatelné území se vyznačuje prakticky nefunkčními bezpečnostními a spravodajskými službami, už dávno sloužícími především zájmů lokálních politiků a oligarchů česky kmotrů. Vyznačuje se neexistencí vlastní armády, schopné bránit jeho hranice a garantovat bezpečnost nás, jeho obyvatel. Vyznačuje se také policií, schopnou sice, alespoň zatím, vyšetřovat celkem úspěšně lokální trestné činy, ale zároveň chránící soukromé exekutory a trestně stíhající nás, občany, za předsudečnou nenávist nebo šíření něčeho. Co cizorodé ze zahraničí financované neziskové organizace označují za fake news. A naprosto bezubou vůči skutečným zločincům, rozkrádající miliardové majetky, nebo vůči lidem, kteří na toto území pronikají, v podstatě bez jakýchkoliv potíží ze sousedních zemí a šíří zde ideologii nenávistnou vůči naší kultuře a způsobu života a také ji praktikují vys medializované případy zmáceného číšníka nebo nedávné znásilnění mladé dívky u Litoměřic. Jde o území, kam se díky Schengenu dostane v podstatě kdokoliv a přiveze či odveze cokoliv. Kýmkoliv míním skutečně kohokoliv, například i radikální bojovníky džihádu, připravené zabíjet a zemřít ve jménu Aláha, a pod pojmem cokoliv chápu rovněž zbraně, trhaviny, radioaktivní a chemické látky a také biologické agens. Jde také o území plné lákavých měkkých cílů, které jakoby přímo vybízely k útoku, ať už se jedná o sportovní stadiony, jejichž reálné zabezpečení proti externím i interním útokům je, jak se říká na úrovni krále Klacka, přes veřejné kulturní a společenské akce, naprosto nechráněná divadla, nádraží a stanice metra. Námitka, že vše funguje, protože na jejich ochranu byly vynaloženy stovky a stovky milionů korun. Cvičí se zásahy policie a hasičů a jsou vypracovány krizové plány je naprosto lichá. Z jednoho prostého důvodu. Jejich ochrana dosud neprošla reálnou zkouškou ohněm. A stovky milionů investovaných do bezpečnosti nevypovídají nic o její skutečné úrovni. Zatím nikde a nikde na území České republiky nebyl českými bezpečnostními službami, českou policií nebo ochrankami měkkých cílů odvácen skutečně vážně míněný a reálně připravovaný teroristický útok, ohrožující životy desítek nebo stovek lidí. Zdůraznuju českými, protože k pár skutečným protiteroristickým zásahům na našem území přece jen došlo – České orgány se ale o nich dozvěděli z pravidla až ex post, pokud vůbec. Nejspíše, aby nepřekáželi. Co s tím? Přemýšlejte, jak tato situace vznikla. Učte se chránit, buďte aktivní, hledejte cesty v rámci vlastních možností, jak vytvářet bezpečnější prostředí na úrovni vašich rodin, školek a škol, vašich dětí, vaší obce a regionu a také státu. Hledejte lidi kolem vás, kteří to s bezpečností jako s jedním z úhelných kamenů fungující společnosti a suverenity státu myslí skutečně vážně. A ve volbách jim vyslovte svou podporu, jedině toto je řešení hodné demokratické společnosti. Ne to, které se nám snaží vnutit z Kavčí hor nebo prostřednictví milionů chvilek, údajně pro demokracii. Dešme se ho a chraňme si tvrdě ty svobody a práva, které nám zbyly. Hledejme společně cesty, jak zrátit současný koloniální status naší vlasti a začít se vracet do rodiny suverénních a nezávislých států. Prostě nebuďme jen ovce čekající, až budou ostříhány. Nebo v horším případě poraženy. Výše uvedený text jsem zveřejnil 28. srpna 2019, tedy přesně před pěti lety. Změnilo se od té doby vůbec něco? Samozřejmě změnilo. K horšímu a to podstatně. Vývoj bezpečnostní situace v EU a v České republice v uplynulých pěti letech stále více potvrzuje správnost Platónovi alegorie loďbáznů, kterou použil při argumentaci proti demokracii. Platón přirovnává řízení státu demokraticky zvolenou vládou s lodí bez kapitána. Na které se velení násilím chopili nepříčetní, lehkovážní pasažéři, které nezajímá, kam loď pluje a neznají ani její kurz. Fanatický dav pasažéru je schopen zabít každého, kdo mu bude stát v cestě a kapitána znalého hvězd, větru, pachet a řízení lodi považuje za nepotřebného. Platónova více než dva a půl tisíce let stará argumentace velmi přesně vystihuje současné chování nejen naší politické rádoby autokracie nevzdělanců a sociopatů. Jen díky nim současná situace v české republice i v celé EU stále více připomíná absolutní dekadenci, rozvrat a neschopnost sebereflexe, charakterizované pro poslední dvě dekády vlády Ludvíka XVI. Neudržitelnost této trestní situace zahájila velkou francouzskou revoluci. Ludvík, jeho žena Marie Antoinetta spolu s mnoha dalšími příslušníky jeho dvora skončili v roce 1793 pod Gilotinou. Nedokážu odhadnout, jak skončí současné vedení našeho státu. Nejspíš dobře... A své peníze si budou moci užívat, budíš jim to přáno, ale stejně jako mravní zásada křesťanství, koncentrovaná do sousloví Memento Mori, upozorně člověka, aby nikdy nezapomínal na svou pomíjivost, by ani oni neměli zapomínat na to, že jejich mandát jednou skončí. Pojďme dál. V časopisu Argument jsem si přečetl, že používání pesticidů již téměř pětinásobně snižuje šance včel na přežití. Včely vymírají po celém světě a situace se může v blízké budoucnosti ještě zhoršit. Vzhledem k růstu lidské populace, který zvyšuje poptávku po potravinách, lze očekávat, že se zemědělské postupy budou zintenzivňovat. Tento scénář je však znepokojivý, protože mezi intenzivní zemědělské postupy patří zvýšené používání pesticidů, které ohrožují přežití včel a tím i opilování plodin a samotnou produkci potravin. Upozorňují Marko Melo a Kristýna Kýtajová v článku pro časopis Conversation. Autoři vyhledali a schromáždili velké množství recenzovaných vědeckých studií vypracovaných v různých zemích. Z nich vybrali údaje o vlivu pesticidů na včely. S těmito informacemi odhadli velikost daného dopadu. Naše výsledky ukázaly, že pesticidy snižují šanci včel na přežití téměř pětkrát, varují Melo a Kitaová. A co hůř, i když včely přežijí, Pesticidy mohou mít subletární účinky. Jinými slovy, účinky, které nevedou k jejich smrti, ale které způsobují vážné následky, jako je poškození jejich schopnosti létat a učit se, a tím zhoršení opilování květin. Proto je nezbytné investovat do zmírňujících opatření zaměřených na racionálnější používání pesticidů, abychom ochránili včely a zajistili naši potravinovou bezpečnost. Zásadní je ale také zachování původní vegetace v zemědělské krajině. Účinky pesticidů na včely lze totiž zmírnit v plodinách, které si kolem sebe zachovávají části původní vegetace. Tato vegetace může včelám poskytnout potravu a úkryt a působit jako zdroj tohoto hmyzu pro plodiny. Řešení může přispět i zavádění postupů šetrných k opilovačům jako alternativy k používání pesticidů. Jedním z příkladů je přijetí protokolu integrované ochrany proti škůdcům, které spočívají v kontrole zemědělských škůdců, například pomocí jejich přirozených nepřátel, s cílem udržet je pod úrovní hospodářských škod. Tato udržitelná ochrana proti škůdcům minimalizuje potřebu používat pesticidy. Tolik článek. Albert Einstein příchdy si řekl, že vyhynou včely, zbývají lidstvu tři roky existence. Tento výrok se může jevit jako poněkud přehnaný, zvláště ve světle toho, že nikde není doloženo, že by Einstein byl skutečně autorem tohoto výroku. Ale bez ohledu na to, zda je či není autorem tohoto výroku, to neznamená, že bychom si neměli položit otázku, co by se stalo, kdyby včely skutečně vyhynuli. Včely se opilováním podílejí, řečeno oblíbenou formulkou, měrou větší než velkou nejen na produkci ovoce a zeleniny, ale i dalších potravin, jako jsou například ořechy, oleje a další produkty. A ku příkladu taková káva nebo kakao či vanilka by bez včel zcela zmizely. Zkrátka dobře, příroda by začala chudnout a to ve svém důsledku povede k hladu. Jestli si někdo myslí, že je takové tvrzení přehnané a včely můžou být nahrazovány jinými hmyzími druhy, tak si myslím, že je to hodně vzdálené v skutečnosti, protože současný stav a zdraví světových včelstev nabádají k ostražitosti. Nemyslím si, že je to jen o pesticidech. Příčin špatného stavu včelstev je celá řada od oněch toxických pesticidů přes nekvalitní včelí pastvu v důsledku zprůmyslnění zemědělské krajiny až po odolného rostoče Váro a Destruktor a řadu bakterií a nemocí až po přešlechťování výkonných a nebodavých a však neodolných včel. A nejděsivějším důsledkem vyplývajícím pravděpodobně z těchto faktorů je tzv. syndrom zhroucení včel, je muž ve Spojených státech, no kde jinde, podléhá více než 50% včelstev. Včely jednoduše odletí a už je nikdo nikdy nespatří. Z toho plyne, že situace je opravdu vážná, Teď se touto problematikou, tedy nemocemi a vymíráním v čelstev, dokonce zabývají orgány na úrovni Evropské unie. Ve světle toho, co EU dokáže vyprodukovat, navíc ve světle toho, k čemu vede aktivita a zásahy EU v tom, kterém odvětví, tak bych řekl, že situace je sice vážná, ovšem ve světle zájmu EU jsou včeli v ještě větším nebezpečí. Ale člověk je v podstatě nepoučitelný, a když mu začne téct z dobot, tak se začne uchylovat k fantazím, které jsou podporovány v dané chvíli dostupnými narrativy. Ale možná to souvisí s proklamovanou zlatou miliardou. Jako za naprosto šílené považuji to, že při japonští věci už uvažují o náhradě včel uvažují o vývoji nových mikrorobotických dronů, které by včely nahradili. Předpokládám, že budou mít i žihadlo a budou řízeny umělou inteligencí, abychom to měli komplet. A teď si dáme komentář Štěpána Chába. Trestní odpovědnost politiků jen chimera. Dostal jsem ranní poštou psaní, kde se mi dostalo citace tehdejšího i nynějšího místopředsedy Senátu České republiky Jiřího Oberfalcera. Řekl moc pěknou větu. Pane premiére, ministrině a ministři, nejste nedotknutelní a za své konání nesete trestní odpovědnost, tak se vzpamatujte. Žel neřekl ji teď a vůči této vládě, Řekli v roce 2021 na konto Babišovy vlády v době těch nejkřiklavějších covidových absurdit. Jenže jeho slova jsou použitelná i teď, budou použitelná u příští vlády. Dala se použít i u všech vlád, co jsme jich od revoluce měli. Pane premiére, ministrině a ministři, nejste nedotknutelní a za své konání nesete trestní odpovědnost, tak se spamatujte. Pasovala by jeho slova na současnou vládu Petra Fialy? Božínku, ponechání obyvatel v infernu zvyšujících se cen za energie, kdy lidem začaly chodit nedoplatky ve výši 90 tisíc, vyvolání válečné vřavy, snad až submisivní podlehnutí politice z Bruselu, u které jako Česká republika získáváme pověst Pejska Gaučáka, který na slovo poslechne a vlastně za to nedostane ani tu kostičku. Do budoucna se za to dočkáme jen nálepky spolehlivého lokaje cizích zájmů. Václav Klaus a Miloš Zeman svou politikou v 90. letech nastolili úpadek po letech nultých. Měli by i oni zaslechnout slova nynějšího místopředsedy Senátu Oberfalcera? Jsem si jistý, že je ve své době i slyšeli. Zbavovali zemi její duševní hodnoty a zavedli sem českou verzi kapitalismu, která udělala z republiky méně cenou montovnu, z lidí málo placené, ale pro Evropu tuze užitečné idioty. Předali zemi zahraničním žalokům. Proč k fialově vládě zmiňuju tu prehistorickou Klauzovu a Zemanovu? Obě dokonale definují, proč jsme v takovém úpadku. Ani Klaus se Zemanem a ani Fiala neuměli vytvořit a jít českou cestou. Na počátku 90. let jsme si stanovili nesmírně mělký cíl přejít na tržní kapitalismus a zbavit se tíhy kolektivismu. Možná jsme měli přemýšlet o chvíli déle a vytvořit si delší seznam, čeho chceme dosáhnout a co nechceme ztratit, protože rozhodně ne všechno za socialismu bylo práchnivé. Ale neudělali jsme to. Náš seznam po revoluci byl vlastně nesmírně naivní a krátký. A nezískali jsme nic? Ztratili jsme mnoho. V tu dobu, kdy ještě euchorie a očekávání určovaly náladu společnosti, se měla ve veřejné debatě vygenerovat definice naší budoucnosti, jít po ní a trestat každého politika, který by z ní uhnul a vlastně v uvozovkách kolaboroval s cizím kapitálem na úkor republiky. Po revoluci jsme měli historickou možnost postavit svou existenci na hodnotách, tehdy ještě na skutečných hodnotách, ne na tom, co se teď jako hodnoty tváří, čímž se z nich stávají jen v uvozovkách hodnoty plné mávátek a povinných agitačních výkřiků příslušného davu. A v tu dobu se pevně do ústavy měla usadit Oberfalcerova věta: Pane premiére, ministrině a ministři, Nejste nedotknutelní a za své konání nesete trestní odpovědnost, tak se vzpamatujte. Pro toho, kdo by chtěl z republiky udělat dojnou krávu a oslíčka otřese. Jak velmi správně řekl Jan Schneider k výročí 21. srpna: Náš komunismus lidskou tváří v roce 1968 se nelíbil nejen Kremlu, ale ani v Bílém domě. Byl příliš spravedlivý a zároveň příliš svobodný. To měla být naše cesta. Česká, ale důstojná jak pro historickou velikost našeho národa, ale i pro budoucnost téhož. Vydali jsme se špatnou cestou, kterou teď může změnit jen celoevropských otřes, kdy budou k zemi padat všichni. Teď jsou výkřiky typu pane premiére, ministrině, ministři, nejste nedotknutelní a za své konání nesete trestní odpovědnost, tak se spamatujte, jen prázdnými, tak prázdnými slovy. A budou. Naši politiku už definují jen více či méně přebarvené lži, které se představují společnosti jako neotřesitelné pravdy. Měli jsme navíc, teď nemáme unikové cesty, jak se tam dostat. Jsme v pasti současnosti, v dalším područí těch politicky agresivnějších a odrzlejších. A já už jen dodám, že článek doprovází foto vladislavského sálu, kde visí česká vlajka a u ní je popisek. Vlajka České republiky. Teď už zbuzuje nostalgický povzdech, dřív člověku vyvolávala vášnivé fantazie o možnostech života na světě. Už v pondělí začíná nový školní rok a tak si dejme komentář i v Začíná škola v době, kdy české školství překypuje problémy. Za pár dnů začíná nový školní rok. Končí měsíce velkých letních prázdnin, v jejich průběhu jsme nikdy nebyli zvyklí slýchat mnoho o školství, vzdělání, školách, žácích a jejich učitelích. Letos tomu bylo jinak. Na začátku července prohlásila Stínová ministrině školství Jana Berkovcová z Ano. Že vidí jednoduché řešení, jak navýšit kapacity gymnází, transformací víceletých gymnází na čtyřletá, a její slova byla okamžitě odmítnuta ministrem školství a školskými v uvozovkách experty vládní koalice. Spor o existenci víceletých gymnází je stále se opakujícím tématem. Tento typ gymnází totiž má své zastánce s přesvědčivými argumenty. A má i své odpůrce s opodstatněnými názory. Není však spor o existenci víceletých gymnází sporem zástupným. Nenahrazuje diskuzi zásadnější. Není ano-ne víceletým gymnázím svým způsobem únikovým tématem. Neměli bychom raději nejprve vážně diskutovat o stavu a úrovni základního vzdělání. Je známou pravdou, že mnozí rodiče usilují pro své děti o studium na víceletých gymnázích především proto, že v tomto typu studia vidí nabídku kvalitnějšího, fundovanějšího, odbornějšího vzdělání podávaného lepšími učiteli. Než nechat děti na základních školách, o jejich úrovni nemají příliš vysoké mínění, často založenému na špatných zkušenostech, tlačí své děti do víceletých gymnází za každou cenu. A vzdělávací systém tomuto tlaku rodičovské veřejnosti jde naproti. Položme tedy znovu provokativní otázku. Nemají rodiče, odmysleme si ty nemístně ambiciózní pravdu? Je žákům na základních školách skutečně předkládána suma ucelených, přiměřeně náročných a věku odpovídajících znalostí? Neobávají se rodiče oprávněně, že inkluzí výrazně snížená úroveň základního vzdělání nemusí jejich dětem v budoucím vzdělání a profesním uplatnění stačit? Jsem zastáncem existence víceletých gymnází. Myslím, že v systému našeho vzdělávání svoje místo mají, ačkoliv seriózní debatu o tom, co si od nich slibujeme a zda naše představy naplňují, si víceletá gymnázia více než zaslouží. Určitě si ovšem nemyslím, že víceleté gymnázium má být zřízeno v každém jen trochu větší městě. Tolik skutečně chytrých a nadaných dětí nám pán Bůh opravdu nenadělí. Tlak rodičů dostat dítě ze základní školy co nejdřív však chápu. Úroveň základního vzdělání začíná být tak katastrofální, že únik na víceletá gymnázia je pochopitelný. Základní školy postrádají ucelený vzdělávací řád, Náročnost, jasné hodnocení výkonu, disciplínu žáků i vyučujících. Inkluze jako produkt levicového progresivismu fakticky úroveň vzdělání stahuje na nejnižší představitelnou úroveň a základní školství tím utrpělo obtížně napravitelné škody. Obávám se tedy, že pokud něco zásadního se zvýšením úrovně základního vzdělání neuděláme, nenajdeme ani klíč k řešení problému víceletých gymnází. Ministerstvo školství i o nás slibovalo, že do konce tohoto roku představí finální návrh nové oborové soustavy. Tvrdí, že tuto reformu nutně potřebujeme, protože dnešní je nepřehledná, má malé zastoupení všeobecných programů a nutí studenty k brzké profilaci. Proto se mají významnou složkou středoškolského studia stát licea se všeobecným studiem, neboť o takové studium je mezi mladými lidmi velký zájem. Samozřejmě v úvozovkách. Je mezi mladými lidmi velký zájem. Přeloženo do srozumitelného jazyka bude oslaben osvědčený systém průmyslovek, které jsou prý v úvozovkách příliš brzy oborově zaměřené a bude nahrazen univerzálně pojatým licem. Je samozřejmě pravda, že dítě na konci základní školy mývá jen nejasné představy o budoucím životě i svém profesním zaměření, z odklonu od průmyslovek směrem k všeobecně pojatým liceím však spíš kouká snaha nahradit odborné vzdělání technického směru dalším obecným nezávazným univerzálním plkáním. České středoškolské průmyslové a odborné vzdělání má lititou tradici – Vychovalo v historii 100 000 středoškolsky kvalitně vzdělaných odborníků nejen v technických oborech, z nich ti pokračovali ve studiu na vysokých školách technického typu. Obávám se, že oslabení či nahrazení průmyslového a odborného vzdělání systémem univerzálních liceí je jednak pokračováním letitého trendu snižování celkové úrovně českého vzdělání, jednak dalším výrazným odklonem od technického vzdělání jako celku s drtivým dopadem na českou ekonomiku. Prázdninových v uvozovkách školských aktualit bylo mnohem víc bude se učit anglický jazyk povinně už od první třídy základních škol. Protestuji. Je to další z pokusů na našich dětech. Děti ve školních jídelnách už nebudou jíst tolik masa, ale přibude ryb, jáhel, ovesných vloček, celozených bílkovin, ovoce a zeleniny. Komentuj. Vnucení zdravého jídelníčku v uvozovkách zdravého jídelníčku je méně o zdraví, ale více o vytvoření nového člověka, v tomto případě skrze to jedině správné jídlo. Minister školství Beck vyhrožuje, že pokud nedostane o požadovaných 40 miliard korun do svého rozpočtu na rok 2025 více, zváží rezignaci. Dodávám, rezignací ministra Beka by se nic hrozného nestalo. Není ale na čekací listině ještě někdo horší. Jedna z nevládních organizací, která ovšem velmi úspěšně mluví do obsahového směřování českého školství, varuje, že ze vzdělávací politiky se nesmí stát politika zaměstnanosti. Ptám se, a co jiného než příprava na budoucí zaměstnání má vzdělání být? Za pár dní začne nový školní rok. Začne ve stavu pokračujících obrovských problémů našeho školství. Které nevznikly ve vzduchopράznu. Krize českého vzdělávacího systému je důsledkem i zrcadlem krize naší společnosti. A naděje na jejich řešení není. A teď je tu jeden vidlák. Jak dlouho ještě? Slyšeli jste v pondělí mladého koláře, jak mluvil v české televizi v událostech a komentářích. To je přesně ten důvod, proč ještě pořád na naše veřejnoprávní médium koukám a skřípu zubama, že ji platím? Oni občas nedávají pozor a řeknou pravdu, dělají to mimo děk. Jinak velmi obstojně lžou a drží si před mordou demokratickou masku, ale tu a tam zapomenou, že mají svůj fašismus skrývat. On byl výživný celý pořad, měli tam i Foltína a nesklamal – ale nejdůležitější byla pasáž okolo 20. minuty, kde kolář naprosto nepokrytě mluvil o tom, že jsme si moc zvykli na to, že svoboda slova je neomezená, ale ona být omezena může, stejně jako mohou být omezeny všechny ostatní svobody a máme to dokonce i v ústavě. Nevěřte mi, jděte na i e vysílání a poslechněte si to sami. Prostě svoboda slova je to, že máte ty správné narrativy. Když budete vykříkovat sláva Ukrajině, nikdo vás cenzurovat nebude a dokonce získáte i právo na dosah. Ale běda, když budete říkat i odporné pro ruské narrativy, že Ukrajina prohrává, že Rusko podporuje tři čtvrtě planety a že česká televize vytrhává z kontextu věty prezidenta si, aby to vypadalo tak, že se Čína už už chystá Rusko hodit přes palubu. Přitom svoboda slova spočívala vždy v právu říkat věci, které lidi nechtějí slyšet. A především říkat věci, které vlády nechtějí slyšet. Říkat věci, které jim rozebírají ten jejich krásný svět strategické komunikace, podle které se tu máme dobře, ceny potravin klesají, ceny benzínu také, migrační pakt je v pohodě, 100 000 syrských inženýrů by nám tady slušelo, protože z toho žádná kriminalita nebude a pokud ano, vyřeší to zákaz nožů. Prosím všimněte si, že naše proruské narrativy nedělají žádnou reálnou škodu. Když vidlák řekne, že Ukrajina prohrává, tak kvůli tomu fakt neklesají burzovní indexy. Když řeknu, že vláda je neschopná, nikdo kvůli tomu nepřijde o prémie, tedy kromě Foltína, protože ten mě má přesvědčit, že vláda je schopná. Nikomu nevykládám, že prodávám zázračné hrnce, nevnucu nikomu vodní filtry, které už má každý doma a dokonce ani nedělám reklamu žádnému pojištění nebo hypotečnímu makléři, ve kterém bych vysvětloval lidem, jak je skvělé mít dluhy. Prakticky všechno, co by kolář nejraději omezil a zakázal, je předběžná opatrnost. Prakticky všechno, co dezoláti říkají, je varování před ukvapenými rozhodnutími. A samozřejmě jsou to odhalení toho, že Nerudová je blbá jak troky. Petr Pavel má se ženou 107. společné IQ manželů. Fiala je notorický lhář, který porušil všechny sliby. Rakušan je přes svůj krypták napojený na organizovaný zločin, Bartoš je manažersky naprosto neschopný a na Ukrajině sestaví staví pomníky Romanu Šuchevičovi, který se do Evropy chtěl dostat tím, že stromy ověšoval oběšenými dětmi. Všimněte si, že vůbec nemluvím o Jurečkovi a Markétě Pekarové Adamové. Dezolácky přiznávám další varování. Ondřej Kolář se už ani netají tím, že chce zavést autoritářský režim, chce to udělat stejně jako to udělali všechny autoritářské režimy před ním. Zaštítí se tím nejlepším, co lidstvo vytvořilo, schová se za svobodu a demokracii a představuje si ji tak, že demokracie a svoboda je to, co dělá on. Vlastně máme jediné štěstí novodobý fašismus tady zavádějí neschopní idioti. Proto to nevypadá jako Výmařská republika, ale jako fraška. Bohužel, že bychom my byli o moc chytřejší, to bych také neřekl. Jestli jednou budu hrát nějakou politickou roli, připomeňte mi, že za poradce chci Ivo Budila, Mariana Kechlibara a pak potřebuju někoho, kdo se postará, abych nesparchantil. Proč Ivo Budila? Protože on ví všechno, co se v Evropě odehrálo od roku 1600. Proč chci právě Mariana Kechlibara? Protože on mi bude říkat věci, které nechci slyšet. Jak dlouho ještě se může udržet tato iluze demokracie? Řekl bych, že ji odtikávají poslední minuty. Mladý kolář není žádný bazén s inteligencí. Jestliže v televizi mluví o potřebě omezit svobodu slova, tak proto, že to už mockrát slyšel od tatínka a od kamarádů kterými se obklopuje a nejspíš se na to už připravují i legislativně. Eurokomisaři zatím píšou Maskovi, francouzi zatýkají Durova, v Americe se chystají volby, kterým půlka národa nevěří, ať dopadnou jakoli. V Německu se bodá do lidí o 106, projednává se oficiální vyslání vojenských instruktorů na Ukrajinu, vojenská policie dostává nové mobilizační pravomoci. Uvědomuje si ten kolář, že když bude omezovat práva, bude se k něčemu podobnému muset uchýlit i druhá strana, pokud nebude chtít prostě prohrát a odjet do koncentráků. Ozbrojte se. Máte na to zákonné právo. S a koláři v čele to bohužel budete brzy potřebovat. Budete to potřebovat za všech okolností, i kdyby tato vláda normálně padla a dopadlo to dobře, tak na Ukrajině to zaručeně dobře nedopadne. Tam jsou ozbrojení po zuby a protože jim rusové právě teď rasují poslední rozvodny i elektrárny, když jim měly dojít rakety, tak se všichni voři v zákoně brzy přesunou sem. Budou tu mít spoustu chudých soukmenovců, kteří pro skývu udělají cokoliv. Ne, nebudeme to tu mít jednodušší než Němci z Inženýry z Afriky. Naštěstí vám kolář vysvětlí, že Ukrajinci slavně vítězí v kurské oblasti a kdo tvrdí něco jiného, tomu je třeba omezit svobodu slova. I když do konce dnešního monitoru moc času nezbývá, tak vás nemohu ochudit o jednu nádhernou úvahu Lenky Procházkové. Úpadek dvorních šašků Zaměstnání dvorních šašků v Čechách nezaniklo, ale změnilo se jeho poslání. Prosulý šašek na dvoře Jiřího spodě známý pod jménem Jan Paleček, nebyl veřejným mluvčím svého krále, ale tichým hlasem jeho svědomí. Jeho pravdomluvnost byla beztrestná, což v o něch dobách bývalo privilegiem královských šašků neboli bláznu. Palečkova strategická komunikace mezi lidem a panovníkem pomáhala napravovat křivdy a řešit spory. Paleček nebyl před odmrazem Dona Kichota, byl to inteligentní a talentem pro spravedlnost obdařený muž, který svou unikátní pozici králova důvěrníka s radostí dítěte, ale současně se zdravým rozumem užíval k obecnému prospěchu. Jeho šaškovství bylo prostořeké a důvtipné, nikoho ale neponižoval prvoplánově. Když ze sebe udělal popletu, byl si jistý, že král jeho bláznivosti rozumí a že jej kárá jen na oko. Doložená skutečnost, že paleček každému říkal bratře nebo sestro, mělo dva důvody. Ten zjevný odrážel duši člověka, který si navzdory trpkým zkušenostem zachoval důvěřivý pohled na svět a víru v převahu dobra v lidech. Skrytým motivem byla příslušnost králova důvěrníka Jana Palečka k jednotě bratrské. Jaký král takového šaška si hledá? Šašky, kteří obstarávají dnešní komunikaci mezi dvorem a lidem obecným, by decentní prezident Masaryk označil za nepěkné lidi. Tím pojmem označoval osoby s pokřiveným charakterem. Starosta Žeporí prosulí svými surovými urážkami jednotlivců i českého národa, sice není placeným důvěrníkem vlády, ale vládní politici, včetně státního prezidenta, se k němu lísají jako k nedotknutelnému souvěrci a jeho hanebné výroky tolerují. Na rozdíl autentického divouse se Rasputina, který do své posedlosti vyvoleného rádce a zachránce carské rodiny zapadl bez obraných reflexů, že porýský šašek je předvídatelný a pro případ, že spadne klec, si ponechává uniková vrátka. Šířené odpudivé snímky s obnaženou starostou užití budou pro jeho budoucího obhájce důkazním materiálem pro soudní verdikt, že stíhaný patří do bohnic a ne do Valdic. Plukovník Foltín, nově angažovaný dvorní šašek, nevystekuje do objektivu řiť, ale jeho zupácké běsnění do mikrofonu a nenávistné vyhrožování občanům, kteří svobodu informací vnímají jako ústavou zaručené právo, ukazují, k jakým způsobům komunikace se dvorní chunta už uchýlila, aby se udržela. Plukovník Foltín má v české literatuře mnoho komických předobrazů, ale nejspíše nezná a tak do své roze spadl i s výložkami. Jeho někdejší druh ve zbraní, současný státní prezident, už mu svou generální důvěru vyslovil. To, že si loutková vláda pro svou strategickou komunikaci s veřejností vybrala vulgárního zlého šaška, a ani Glejt s podpisy 43 klaunů na jeho podporu nemůže parodii na vládnutí prodloužit. Spíš to urychlí změnu v dosud setrvačném smýšlení mnohých lidí. A ti pak, společně s uráženými bratry kacíři, místo prohlubování příkopů mezi sebou je začnou svolně zasypávat. Je totiž známo, že každý příkop, vykopaný na příkaz nenávistných šašků s výložkami, může být použitý i pro hromadný hrob. Uf, už jsme dnes přes čas, ovšem vydržte ještě dvě minuty, protože kdyby někdo z vás, přátelé, nevěděl, co je stádní efekt, tak to snadno pochopíte potom, až uslyšíte, co vydala Četka. Úzkým profilem se v těchto dnech podle BBC staly na Islandu okurky. Lidé jsou nadšení originálním návodem na salát, který objevili na internetu a v mnoha obchodech okurky zcela vykoupili. Podle některých komentářů za nákupní horečku může kanadský influencer Logan Moffitt, který získal přes dívku okurkový král. Jeho internetové příspěvky mají více než 5,5 milionu odběratelů, které 23-letý Moffitt od července prakticky denně zásobuje recepty na okurkové pokrmy. A jeden z nich prý zaujal právě Islandiany. Salát, do kterého kromě okurek patří sezamový olej, rýžový ocet, ale také smetanový sír, avokádo či úzený losos. Sledovali jste někdy ovce na pastvě? Tam, když někde něco některá objeví, za chvíli tam za ní dorazí ostatní, tedy pokud se náhodou líně nepovalují. Tak šup šup liptardi, přece nechcete být out. Hurá do kaufu pro okurku, která nikdy neviděla slunce, rýžový ocet a sezamový olej, který tam přivezli bez uhlíkové stopy přes půl světa, a samozřejmě avokádo, které roste v každé české zahradě. A na farmářských tezích zcela nepochybně koupíte pravého českého a k tomu čerstvého lososa. A nějaký smetanový sír z odstředěné syrovátky se na trhu najde také. Stejná blbost jako jahoda v sektu. Ale když to bylo v americkém filmu Pretty Woman, tak je to nepochybně něco extra. Lumíkům zdar. Dnes se mi nejspíš zastavili hodinky, takže ta dnešní dvouhodinovka je o skoro šest minut delší. Doufám, že se za to na mě, přátelé, nezlobíte. Takže teď už mi zbývá jen říci, a to je pro dnešek už opravdu vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava